vítejte u dalšího dílu našeho miniseriálu. Dnes se podíváme na ladného sudokopytníka z čeledi jelenovitých. Srnec obecný latinsky Capreolus capreolus žije hlavně v lesích, ale pravidelně navštěvuje lidmi obdělávaná pole a často proniká až na okraje měst. Obývá prakticky celou Evropu, s výjimkou severu Skandinávie. Srnec obecný je relativně malým zástupcem své čeledi. Dosahuje hmotnosti mezi 15 až 35 kg a v kohoutku měří něco mezi 65 až 75 cm. Jeho srst je během jarních a letních měsíců rezavo-hnědá, ale s koncem roku narůstá zimní srst, jejíž zbarvení znatelně tmavne. Říkáme, že srnčí takzvaně přebarvuje. Srnčí se živí nejrůznějšími bylinami a plody, ale přednost dává těm šťavnatějším. Srnec obecný je relativně plachý a při ohrožení se často ozývá bekáním, zvukem podobným psímu štěknutí. Samčí ozdobou jsou krátké parůžky, které mohou dorůstat až délky 25 cm. Stejně jako ostatní jelenovití, tak i srnci obecní svou ozdobu na podzim schazují, aby na jaře vyrašila nová. Zpočátku jsou nové parůžky pokryté líčím, jakousi sametovou vrstvou, která vyživuje novou samčí ozdobu. Srnčí paroží může být jednoduše zašpičatělé, ale stejně tak může mít i 4 nebo 6 výsad. Mezi srnci se občas objeví i tzv. Raritní kusy s různě nepravidelně deformovaným nebo členitým parožím. Samci jsou polygamní a v polovině července začínají bojovat o přízeň samic. V květnu a červnu dalšího roku se rodí obvykle 1 nebo 2 mláďata, která jsou hnědá s bílými skvrnami, říkáme jim srnčata. Ta s matkou zůstávají po celý rok až do příštího porodu. Velmi vzácně je možno narazit na srnčí albíny. Ti v důsledku své vady trpí i špatným zrakem a jsou světloplaší. Mezi myslivci se traduje taková pověra, že ten, kdo střelí srnu albína, do roka zemře. Ale to se nás netýká. My v přírodě nestřílíme, jenom tiše pozorujeme. A příště se podíváme na havrany polní. Přejeme vám krásné chvíle v přírodě i u našeho pořadu.